Dobrý den, dámy a pánové, moje jméno je Jan Gotthard, sledujete podcast Na salámu. Dneska je tu se mnou další velice zajímavý host, plzeňský známý David Hložek. Já moc děkuju za pozvání. Martinovo Klípovo brácha mimochodem. Ano. Dneska můžeme říct hudebník, youtuber nebo... Asi hudebník, no. Asi hudebník teďko. Na co se teďko zaměřuju a chci to prostě nějak víc rozjet ještě. Baví mě to, no, je to super. Jinak tvoje přezdívka je Hasby. Proč? To je taky dobrý to se mě jako tolik lidí ani neptalo. Ale prosím tě, začalo to na Gimplu právě. To byla jako podle mě jedna z prvních hodin angličtiny. A tam byl husband a já jsem nevěděl tenkrát, jak se to moc jako čte a nebyl jsem úplně kamarád s tou angličtinou. Pak jsem chodil ještě na doučka a tak, teď už je to mnohem lepší teda. No a tam jsem jako zandal, když tam jako četla nějaká ta učebnice, nějaký ten úkol, tak jsem tam jako se zeptal úplně, co je to ten hushband. No od té chvíle mi jako začali všichni jako říkat hushby nebo hushband a nějak se to zkomolilo na husby, takže potom jsem jako přemýšlel, co si dám jako do toho niku na ten Instagram a nenapadlo prostě, já jsem říkal, tam něco dobrýho bych si tam mohl dát, ne, něco jako dobrýho. A nic lepšího mě nenapadlo než ten husby, no. Protože už mi tak stejně jako hodně lidí říkalo, tak jsem si říkal, proč ne, jako. Už je to zažitý takový, no. Naprosto tomu rozumím, já jsem taky vymýšlel spoustu zajímavých jako pro sebe. No, ale potom jako, když tak... Začínal jsem u zkomeleniny, jmenoval jsem se jako malý hnozak, to bylo jako fakt už blbý, jako, z toho vznikaly strašný jako věci a hodně posměchu teda na základce. A ve finále jsem stejně skončil u toho, co mi říkají mě i mýmu tátovi a stejně celý život. Všichni říkají všem jako Gotaj a vyřešeno. No, takže od toho jsem si odvodil na salámu. Jo, podcastu. Vyřešeno, yes. Mně to přijde ono, když je to zažitý, tak je to asi nejlepší, protože potom, když jako něco, zase tak záleží, ale jako když něco potom chceš přijít úplně s něčím novým a není to zažitý, tak je to takový jako, není to úplně natural a jako potom je těžký si to zažít jako znova, nebo. Právě. Hele, začneme teda úplně od začátku, kdy teda byla nějaká první příležitost k tomu, že si něco někde zahrál, nebo něco si začal natáčet. Yes. Zahrál, takže myslíš jako YouTube videa nějaký, když jsme to... YouTube videa nebo cokoliv, nějaký jako herectví, kdy přišel nějaký první moment. Nebo hudba, ty bláho, přemýšlím, s čím začít. Hele, první moment, já jsem jako už třeba odmala, když to vezmu od té hudby, tak to jsem chodil do hudebky, já jsem hrál 5 let na klavír, tak to je taky docela random. Okay. Ale to už si tolik jako nepamatuju, já znám jako noty, chodil jsem na hudební nauku a tak, takže to nás docela drtili. Ale šlo to nakonec, pak jsem hrál 3 roky na housle, jako ještě s tím klavírem, to bylo taky random a z těch houslí jsem potom přešel na kytaru, to mě doporučila paní učitelka. No a jak jsem hrál na tu kytaru, tak ono si řekneš jako kytara, že jedeš ty akordy a takhle, ale to byla právě Španělka, ne? Takže to byly takový ty romance a ono máš jako rozdíl ještě, když držíš jakoby ty kytary, že buď ji držíš jako takhle, anebo ji držíš takhle a máš tady pod tou nohou takový ten podnožku takovou a hraješ jako takhle. Aha. A je to spíš jako do Španělky, že to je takový, já nevím, romance a hraješ spíš takový klasický věci, no. A to jsem potom hrál, u toho jsem vydržel dlouho, 7 let jsem hrál, jakože mám ten druhý cyklus taky udělaný a tam už jsem se trošku naučil ty akordy, začal jsem sám hrát. No a pak jsem začal hrát na ukulele, to mě vlastně říkal brácha, že to je jako super nástroj, že jako zahraj na to, všechny holky si jako kolem tebe budou sednout, jako zkus to ukulele. Tak jsem ho zkusil a začal jsem se taky na to vyhrávat různě, bavilo mě to. Pak jsem jako hrál občas jako u nějakého, nevím, táboráku, nebo občas, když jsme se sešli parta kámošů a tam jsem si všimnul prostě jako, že tyjo, je super, když hraješ, ale je ještě lepší, když u toho zpíváš, víš co, že to jako přiláká jako daleko větší, udělá to lepší dojem, no. A tak jsem pomalu se začínal jako rozpívávat. Ten začátek jako nebyl úplně, jako nebyl jsem vysloveně, jako že bych otevřel pusu hned a hned to bylo jako slast. Protože když jsem si potom koukal třeba na ty starší videa, tak jako je tam pokrok jako svině, což jako je hustý občas, když se na to fakt podívám a jako, jak to znělo předtím, jak to zní teď, ale to potom taky udělalo hodně. Já jsem chodil potom na zpěv ještě do Plzně a to mě posunulo taky hodně k Jaro Smejkalovi, to asi neznáš, to je taky vůbec neznáš. No prostě do hudebky jsem začal chodit na zpěv a to mi dalo hodně, tam jsem hodně získal takovou tu sebejistotu a tak, no a ještě k tomu jsem teda začal jako hudebně produkovat a nejdřív jsem jako prostě dělal takový ty beaty v FLku, takový ty základní věci. A ještě předtím jsem teda nahrával třeba ukulele a byl jsem úplně pav z toho, když jsem si třeba nahrál akordy a přesto jsem si nahrál nějakou melodii a říkal jsem si, ty bláho, on to do sebe sedí, jako já můžu fakt takhle jako kompouzovat, víš co, že můžu dělat jako vlastní věci, on to fakt funguje, jakože to jde. No tak jsem začal dělat ty beaty a začal jsem do toho nahrávat hlas, ale já jsem si úplně z začátku nedokázal představit, že bych třeba mohl udělat vlastní písničku.
A potom nějak jsem to začal jako komponovat a všechno to dělat jako do sebe. To bylo jako už hodně dávno a potom ještě teďkon s kámošem, právě jak jsme tu hudbu děláme, tak jsme si řekli, že to nějak spojíme. My se známe ze šachu, to je taky sranda věc, že se ta šachová komunita, ta je, jako tam je hustá. No dali jsme si nějak o pár let jako dohromady potom a jo dobrý, jo, je spojit. No a dali jsme se dohromady a začali jsme hrát spolu nejdřív jako v nějakých zkušebnách, jenom jsme si zkoušeli pár jako akordů, jako jak jsme zpívali prostě různý covery písniček. No a pak jsme začali vymýšlet vlastní věci a postupně to jako produkovat a různě vymýšlet ty skladby a to bylo už třeba 3 roky zpátky. A teď vlastně posledních 7 měsíců už jsme vydali třeba 5 songů vlastně, no, takže to je dost. Doufám, že neopakuju slova, teďko já jsem si říkal, že jako snad neříkám pořád vlastně. Já jsem si říkal, že si na to určitě budu dávat pozor, ale nevím, to je v pohodě, já zase pořád říkám a taky si za to jako mlátím, když to potom poslouchám ve sluchátkách, takže vím. Ono, když to jako se člověk neposlouchá, tak to je potom hodně, no. Neměl jsi třeba i nějakou školu rétoriky nebo něčeho takového? Rétorika, myslíš? Nauka o mluvě nebo vůbec jak se prezentovat mluvě. Tak jako logopedie třeba myslíš? Jako... Logopedie ještě něco jiného, protože logopedie je podle mě vyloženě... Ale chodil jsem právě na logopedii, ale to chodil i brácha, aby jsme dobře vyslovovali takový to ř a r. S tím jste měli problémy? No, asi jako trošku, ale chtěli jsme to prostě mít, jako když to uděláš, jako když jsi mladší, tak prostě seš cajk potom, no, že si to jako líp naučíš, jo. Takže potom, když to máš jako už zažitý několik let, tak to se potom už učí hůř, no, když s tím máš jenom trošku problém, si myslím, no. No vy teda oba dva s bráchou máte to umělečno v sobě. Jo, je to tak, no, oba jako jsme tak založeni, on brácha podle mě víc, ten vždycky byl právě takový, že vždycky chtěl před tu kameru, už jako když jsme koukali na nějaký mladší jako záběry, to ještě ani nebyl YouTube, nebylo to nic a už tam chodil třeba s kamerou, že si půjčil od mámy třeba, že si půjčil kameru a byli jsme na nějakých jako kempech dětských, nebo ne kempech, ale takových jako táborech, dejme tomu, a on tam jako si počul kameru a už tam jako do toho začal jakoby vlogovat, i když to neexistovalo a rovnou tam do toho házel hlášky a bral si tu kameru, takže ten jako miloval celkově, no pořád má jako rád pozornost prostě a když je vidět, no, takže toho to vzalo hodně. Mě taky, no, já jsem spíš přes tu hudbu, ale taky mě baví jako si zahrát občas právě v těch pohádkách, jak jsme jeli, nebo teďko, no. Takže tak, no. Hele, to, že jsem koukal na bráchu a vím, že jako začal už 10 let zpátky, kdy začínal se tak stejně jako já, prostě na nějaký telefon, Bůh ví jak, potom jako postupem času jasně jste spolu začali nějak jako víc spolupracovat. A asi jako největší boom, když jste asi spolu jako pracovali nejvíc bylo, když fungovala jako Creep Crew jako taková, nějaký ten základ. Je to tak. Ono ze začátku to byli právě spolužáci bráchou ze školy a potom ono chodil i na herecký kroužek vysloveně, tak tam byla podle mě ta velká spolupráce, byla jako taková ta první Creep Crew, co se jako lidi spojili a potom se to různě obměňovalo, no, potom jako se to tak jako měnilo, přetvořovalo a de facto z té jako starý Creep Crew tam jsem asi tak jako já a brácha, no, a ještě teda samozřejmě Honza nebo Jerry, ty jako pořád spolu, že jo, mluvíme, jsme v kontaktu, tak občas něco natočíme, ale už je to takový, že spíš teďko ne, už teďko spíš každý má rozjetý ty svoje věci, Jerry třeba studuje hodně, a Honza Pojít, tak ten třeba natáčí videoklipy, takže ten jede taky bomby. Toho znáš asi, ne? Neznáš? Vůbec nevím, jako neznáš, ty vla. Možná, že od pohledu bych věděl. Podle mě jo, to je jako taky Plzeňák a je strašně šikovnej přes ty videoklipy, hodně se v tom našel, taky dělal hudbu. A teď on ji taky občas dělá, pořád jako s tím neseknul, ale dělá super věci. Já jsem potom koukal, ještě tam byl, dneska se říká Kanzer? Jo, to už bylo taky, taky dávno, no. Ten tam byl taky a potom se to trošku rozpustilo, no. Potom tam byly občas nějaký jako rozpory, no, ale tak to se stává asi. Jasně. No. A myslím, ten největší rozpor byl nějak s tou Beranovou, to bylo poměrně docela dost jako probíraný, mi přišlo. Fakt? To nevím, nebo minimálně jako, já jsem to jako zaslechl, že se to řešilo, že hodně lidí řešilo, Beranová jako není v Creep Crew, sakra, co se jako děje, tak dále. Ale tak. Ono to jako se to občas jako je těžký, no, udržet jako jednu partu lidí, no, prostě po sobě jako bez toho, aby tam se něco třeba jako nestalo, prostě, no. To se, když to vezmeš zpátky, tak to už je jako fakt hodně let a potom každý chce dělat něco jiného, takže to je takový těžký, no. Ale každopádně v té určitý době to bylo dobrý, spojilo se to, v ten určitý daný moment se povedlo pár jako videí, bylo to vtipný.
Pak tam byl velký boom, co se týče distracků. Jo, to byl na to TV Twix první, myslím, ne? Jo, myslím si, že jo, určitě. Yes, to bylo jako, tam myslím, že potom brácha hitnul 100 000 odběratel, že předtím se hodně dlouho jako držel na těch 30 000, byl jako menší youtuber. A potom právě to hitlo jako boom, bylo to hodně kontroverzní a bylo to jako taky sranda, že to jako podmínky toho nahrávání byly fakt jako, že tam se dal Stojan na mikrofon a do toho se prostě řvalo, u toho jako závěsu to tam bylo fakt jako, jak je to v té sonze, tak to tak opravdu bylo. Nahrávalo se to, myslím si, že do Audacity, takže taky to nebylo vůbec jako zmixovaný, zmástrovaný nic, že to bylo pure raw zážitek prostě, no. Ten umělecký. No. A text jste dělali nějak jako společně, nebo to dělal Martin? Ne, to dělal hlavně Martin, tady to ještě s tím Kenstrem, tak ty to dělali hodně spolu. Já jsem potom byl spíš jako vždycky jsem hrál v těch pohádkách, nebo jsem tam si myslím, že tancoval vzadu někde, tak to bylo taky vtipný, no. To bylo... Jo, viděl jsem tě tam někde, jo. Tak blbě řeknu jako křovíc. Tam byl, to je pravda. Jo, takže to byly jako dobrý časy. No a potom právě vydával brácha ty novější triky a tam už třeba jsem tu produkci dělal já. U toho nejnovějšího, u toho tripu Plný vláček, nevím, jestli jsi slyšel. Slyšel jsem, poslouchal jsem se tak 3 dny zpátky v autě, když jsem byl do práce. Yes. Tak to jsem dělal produkci já, to jsem nějak dával dohromady různý ty openingy od toho vláčku, potom jsem tam dal ty jako drums a tak. A potom jsme to i nahrávali společně s bráchou, taky na mikrák u mě. A dalo se to nějak dohromady, taky jsme tam nahrávali takový jako sbor trošku, tady takový ten ženský vokál, co tam je v tom refrénu. Já vím, tak s tím byla docela práce, ale jsem docela jako rád za ten outcome. A potom ještě vlastně ten diss track na rok, já nevím, na jaký to byl rok, no ten, když byl korona, tak takový ta písnička, neslyšel jsi, jak tam brácha je v tom autě. Vím, tam byly taky ty dýmovnice, nějaký taky to rozbitý auto starý. Přesně, tak tam jsem mixoval, masteroval, tam jsem teda nedělal tu produkci, tam jsem jenom jako řešil ten vokál, že jsem tam, jako, že jsme to nahráli s bráchou, ten si psal ty texty, všechno. A byl tam, měl prostě ten nápad, že jako pojďme to udělat, tak no. Plánuješ se jakoby věnovat i něčemu jinému než hudbě? Myslím třeba ještě nějaký jako YouTube tvorbě jako jiný, a nevím, ať se jedná o vlogy nebo jiný takové věci. Občas, to je dobrá otázka. Já teď pomáhám čerstvě docela kámošovi s PRkem jednoho resale storeu. Tak tam teď jako pomáhám nějakou, říkám tam různý fanfakty o botech, třeba nevím, o Jordanech nebo Air Forcech, tak tam občas dělám nějaký videa, myslím, že jednou týdně to tam vychází, takže to je taky super. Takže jestli si někdy podíváš, tak na Pika Store. Podívám se. Určitě. A to tam dělám jakože do PR, no, baví mě celkově sociální sítě, takže cokoliv okolo toho. Protože já to občas, hodně to sleduju, ale to snad asi každý teďkor, jako TikToky, Instagramy, to tě prostě chytne. Jede to šíleně, já sám jsem z toho úplně překvapený, já jsem vydal prostě minulý, tak vlastně týden jsem vydal podcast s mojí přítelkyní o umělých prsou a nemám žádný čísla. Na Facebooku to najednou vidělo upoutávku přes 100 000 lidí. Fakt? Jo, na TikToku asi 50 000. To je jako mega dobrý, no. Video se Štádlerem, to zase taky na TikToku vidělo 160 000 lidí. Yes. Takže jako jo, potěšilo mě to. A hlavně mě teda hlavně mě teda zarazilo to, že na Facebooku je jaký úplně jiná komunita lidí než na TikToku a na Instagramu. Takže já dal jsem něco na Instagram a teďkon třeba super pozitivní ohlasy, jo, když jsme tam dali ty umělý prsa, Míše prostě psali holky, že děkujou, že super podcast. Zárvaj se tak. Na Facebooku nebyla jediná pozitivní odpověď. Tam prostě všichni v těch komentářích, ty jsi tamto, jdi si nechat předělat nos a tu to říkám, dobrý, no. A pak přišla moje máma domů a povídá, Honzo, co jsi tam dělal? Říkám, co? Viděl jsi to na tom Facebooku, co ti tam ty lidi píšou? Říkám, no, mami, uvědom si, že my jsme národ, víš čeho, a prostě to tak je, to prostě tak. Ono záleží mi přijde jako ty ekosystémy těch jako jiných sociálních sítí jsou jako zajímavý, no, že ono se říká, myslím si, že, nebo v zahraničí, to jsem tak vysledoval, že TikTok je hodně pozitivní na nějaký věci a potom třeba Reelska jsou jako úplně jako, že tam jsou ty lidi strašně upřímní a jedou jako do tebe a ten Facebook to upřímně ani nevím, tam už jsem strašně dlouho nic nepoustoval, jako ta komunita tam dal totiž úplně omylem. Omylem, jste tam poustnul, jako že se dal přepoustnout z toho, ne? Jo. Až přišla potom mami na domu a říká, co to je na tom Facebooku a já. Yes. Říkám, ono se to tam asi přesdílelo taky. Ne. Jo, ono to vidělo 100 000 lidí. Aha, dobře.
No, takže, no, tyjo, Facebook. A vím, že tam jako byli starší lidi komunita, ale vůbec nedokážu představit jako teďkon. Tam podle mě taky budou teďkon asi starší lidi. Určitě starší. Jako, tak mně přijde, jako, že mládež tam je asi taky, ale už tolik nejedete ten Facebook jako takový, ale prostě Messenger, že jo, no, to už jsou taky oddělené aplikace skoro. No, to už určitě jsou v dnešní době. Teď už jako to tolik jako nejede, ta zeď, nebo jak se tomu říká, Facebooku. A ono dneska už se to hodně posunulo, taky vzhledem k tomu, že dřív to bylo spíš jako, hele, jdeme natáčet jako píčovinky, když tak blbě řeknu, a dneska už prostě všichni to berou jako biznis. No i Meka, tak třeba Fizi, že jo, to je taky jako úplně businessman na tohle, jakože strašný, jako z toho dokážou vymilkovat a chovají se taky, že jo, v reálu ty lidi potom jinak, že to fakt berou jako práci. To jsem slyšel už hodněkrát, že právě jako ten Fizi na to, jak jako vystupuje a hraje to teda evidentně fakt dobře. Jo, on má jako ten business plán, to je jako... To jako funguje fakt dobře, ale prej jako v reálu, hele, jako fajn chlapík, no. Jo, on takový tiší, no, já jsem se s ním viděl možná jednou někdy. Jenom tak na 15 sekund jsem viděl, že prošel dveřma, ale měl na mě takový ten dojem, ne. No, on byl totiž tenkrát v nějakém videu, myslím si, že, já nevím, jestli to bylo u bráchy nebo u děvišky někde tam, tak tam jsem ho jako s ním myhnul takhle kontaktem. No. Máte takovou v plánu něco s bráchou? Co budete vytvářet? Co by si mohl prozradit? Co bych mohl prozradit? Asi teďko nic moc ne. Podle mě možná je v záloze nějaká pohádka, nějaký scénář tam je, ale teďko je daleko těžší zorganizovat nějakou tu pohádku. No, on to vše jako musí brácha potom svolat všechny ty lidi, ty herce, nás jako ty herce, aby mu tam něco zahráli a to je prostě vždycky to dá hodně práce a je to těžký, no. Je to fakt jako náročný časově, no. A teďkon jede spíš ty vlogy, no. Vlogging a jak cestoval, tak se mu to do toho parádně hodilo, že tam měl jako super content, myslím, že v San Jose byl, nebo v Peru byl taky, tak to jako taky hustý, no, že se takhle dokáže podívat takhle na jiný místa. Já jsem koukal, že ty taky cestuješ hodně. Jo, já jsem byl nedávno, úplně mi to vypadalo Seattle, tak to bylo taky skvělý, to se mi fakt jako líbilo. Celkově to město, nebo ta Amerika, já jsem se toho bál, že to bude takový hodně, já nevím, jako takový betonový městský, což si myslím, že asi je ten New York, nebo možná ta Atlanta, jak si byl, ty takový ty větší jako ještě města úplně. Betonový, no, jako jo, je to betonový, hodně. Yes. No a ten Seattle mě právě překvapil, že byl takový prostě fajn, jak tam je to moře, jako jak tam je to pobřeží, a že to je takový jako, že to jako docela dejchá to město, nebo já nevím, k čemu bych to přirovnal, že to prostě dobrý, no, že bych si tam dokázal představit i žít třeba na rozdíl od nějakých těch úplně monopolí, prostě mega měst, víš co, jako je třeba ten New York. Moc jako ten New York jako nechválí, no. No. Ale ne, ta Atlanta je úplně jiná, tam to není jako tolik jako nahuštěný. Jo? Vůbec, navíc jako takhle já jsem byl u pobřeží. Hotelu, přímo jsem vlastně koukal na pláž. Takže to taky muselo jako být fajn, že? Tam to bylo super. A tam mě teda překvapilo takový to opravdu velký typický americký molo, dřevěný. To nikde jinde není. Ono to má asi 10 metrů na šířku a několik prostě spousty kilometrů to prostě jde po tom pobřeží. A oni jsou to prostě asi 5 nebo 10 centimetrový prkínka na hřebíkách. Říkám, jak dlouho se to muselo stavět. Jasně, no. No mně přijde jako, že když ty města jsou toho pobřeží, tak to většinou bývá jako lepší, no. Nebo mě to je osobně strašně příjemné, když tam jako to moře a že to je takový, jako, že to dejchá. Prostě, no. Tak je to zase daný tím, že my to tady nemáme, takže my to oceníme. Asi tak, no. Jo, vždycky jako podle mě oceníme to, co zrovna nemáme. Je to možný, no. Ale zase tady na Praze se mi strašně líbí, nebo na Plzni, jako obojí to má svoje jako taky kouzlo, že ta Plzeň mi přijde, jako, že má relativně všechno, jako je to malý, jako když někam jdeš ven, tak většinou tam potkáš jako všechny lidi, co znáš, nebo jako půlku Plzně, jako pár klubech třeba. Oproti Praze, tam je to přijde zase trošku větší. Ale v tom mi přijde to kouzlo třeba té Plzně, no, že to je takový jako menší, všude jako nějak dojdeš, nějak si dopravíš, máš všechno blízko, zase to není takový jako hodně hluku, že to je takový příjemný a zase Praha je fajn jako to historický centrum, to je úplně úžasný, že jo, tam když se procházíš už jenom jako když nějaký sunset nebo něco takovýho, tak to je krásný, že jo, to je paráda. Jak to vůbec vnímáš tu popularitu, jestli tě to spíš víc štve nebo spíš to máš jako rád? V čem je to dobrý, v čem je to špatný? Protože, jak říkáš, v té Plzni je jasný, že když půjdeš někde, tak ta pravděpodobnost, že tě někdo pozná, je dost velká.
Ale mě to je příjemný asi, když mi ty jako lidi mě jako poznají, vyfotí se a když jsou fajn, tak já jsem fajn taky, nebo já se snažím být jako úplně vždycky jako hodnej a jako vždycky dám rád fotku, když se mě někdo zeptá, jako nemám s tím vůbec problém. Většinou to je právě i dobrý, když někoho třeba potkáš takhle, když jsi venku, třeba i jako na pivu s kamarádama, nebo když jsem potom jel domů, tak jsem tam někoho potkal a třeba jsem s nimi i pokecal právě, jako co mají se životem a tak, takže je to zajímavý potom, jako odkud nás ty lidi třeba znají, jestli mě znají třeba od videí, od bráchy, nebo mě znají přes tu hudbu, takže je to fajn, no, jakože nestěžuju si, no. Já vím, že nějakým lidem to hodně vadí, když už potom je poznávají jako úplně, že nemůžou třeba vyjít ani jako do obchodáků nebo takhle, ale to zase, já nejsem velký zase v takovýhle míře, no, abych jako tohle pocitoval až takhle moc, no. Pamatuješ si třeba nějaký první moment, kdy jsi z toho objevený, že třeba jsi šel po ulici a teď někdo dostal, hele, mohl bych si z toho vyfotit, co se mnou, proč? Nebo... Tyjo, to bylo asi, to jsme byli, jak se to jmenovalo tenkrát ta akce? To bylo jedna z prvních youtuberských akcí, na kterých jsem asi kdy byl. Jmenovalo se to, tyjo, teď mi to vypadlo. Nevíš, takový úplně první, SignTube, myslím, že to byl. Myslím, že to byl SignTube, neznáš? Já si pamatoval YouTubering, že jo, akorát. No tak YouTubering, jasně, a tohle bylo ještě takový menší SignTube, že to bylo v různých kinech. Pokud je to ta akce, pokud jsem, jako je to fakt to jméno, jestli jsem si jako neřekl něco jiného, tak tam se vždycky soutěžil nějaký filmy nebo videa různých těch tvůrců a právě brácha tam byl pozvaný a my jsme tam taky jako crew byli a tenkrát jako to bylo pro mě strašně hustý, protože najednou tam byl třeba Nejfake nebo Aty a já jsem je sledoval občas a teď najednou mi Nejfake jako podává ruku, že se spolu můžeme jako prostě seznámit, víš co. A ne, on mi podává tu ruku, já jsem byl úplně, ty bláho, Nejfake mi podává ruku, jakože tyjo, to je jako super. A po té akci se s náma jako začali lidi fotit a chtěli třeba podpis a já jsem jako nevěděl vůbec, jako, jak se mám podepsat, jako David, nebo no, takže to jsem si potom musel vymyslet podpis. Tak to pro mě byl jako docela velký šok, no a to bylo třeba 13, podle mě 14, že to bylo takový docela hustý, no, tenkrát. To bylo něco. Že jsi vzal doma čtvrtku, popsal si tak... Jo, ale si pořád nepotřebuješ do koho, než to trošku dostal do ruky. Jo. Znám to, dělal jsem to taky. Jakože, no, já jsem potom vymýšlel ten podpis a takže určitě jako, kdyby byl vývoj toho podpisu za několik let, tak to bylo od David pod, já nevím, Huzby nebo po HSB, jako to je takový ten, co se teďkon podepisuju, ale předtím... Dneska už nad tím nepřemýšlíš, že? No, ale tenkrát to bylo prostě jako takový strašně jako šok, no. Ale i občas jako mě to i překvapí, že ty lidi mě třeba znají, že mě pozná úplně někdo random jako na ulici, od koho bych to nejmín čekal a vždycky mě to jako potěší, že to je fajn, jako, že ty, že mě znají, to je úplně super. Jako. Je to cool. Člověk může poznat strašně jako zajímavý lidi občas, no. Jako u nás to bylo fakt jako tykon zajímavý, že jsem už vlastně jak tebe proskočil vlastně na koncertu, tam jsme se seznámili. Jo, to bylo myslím, že 1 milion plus, ne? To 1 milion plus, na Pochytrás tady v Plzni. Já jsem k Davidovi proskočil do VIPčka a prostě jsem tam dostal k nějakým lidem a jenom říkám, aha, jo David, jo, tak toho znám, to je Martinova brácha, aha, a Creep Crew, dobře, tak se s ním začneme bavit v pohodě. Kluci mě vzali, takže to bylo dobrý, fakt jako to byla sranda, takže jsme pokecali, cool. Trošku mě tam chtěli jako skrýt před bodyguardama. To nevyšlo, takže bodyguardi vyhmátli mě potom po chvíli, že jo, pak mě vyhodili, proto jsem odešel, že jo. Jo, jasně, no. Vrátil bych se zpátky k hudbě. Yes. Ivato a Vznik. Vznik, yes, já to nějak přemýšlím, jak by, jo, no to jak jsme s tím Filipem, to už je třeba tak 3 roky zpátky, jak hrajou ty šachy, tak my jsme tenkrát ještě spolu jezdili na šachový různý turnaje a tam jsme se trošku poznali, on chodil na stejný šachový kroužek. A on hraje strašně dobře na bubny, na bicí, jako ještě hraje v jedné metalové kapele, takže to jako jeden neskutečný bomby, fakt jako talentovaný strašně moc. Ještě na kytaru umí. No a jednoho dne právě já jsem vystupoval na nějakém tom showtimeu, on mě tam viděl, napsal mi na Instagramu, jestli si nedáme nějakou session, že bychom si mohli třeba zahrát spolu nebo nějak tak jsme dali session. No a postupně jsme spolu začali psát a kompouzovat nějaký ty songy a všechno možný, jako s tím potom od té produkce až třeba k tomu masteringu, tak jsme do toho začali jako hodně šlapat, aby jsme měli nějaký jako songy v zásobě, aby jsme to mohli jako vydávat. No a tak se to krásně sešlo, tak ještě jsme teda spolu vysloveně nevystupovali nikde, ale to plánujeme, taky to strašně chceme, nějak jako naživo, to by mohlo být super, protože on bubnuje strašně dobře a já třeba hraju na kytaru, tak bychom se mohli super doplňovat, no. Nějaký 21 Pilots, něco takového snad. Tam taky jeden hraje to, na ukulele třeba taky, no, taky mám rád, no, takže takhle jsme se jako dali dohromady. Potom jsme taky přemýšleli o názvu
A právě nejdřív jsme, myslím, že jsme se jmenovali The Photo Music, teď ještě od té doby pořád máme takový jako nick na mailu. My jsme tady jako dali David Filip a dali jsme tam téčko, protože nám to připadalo hustý. Takže to bylo prostě, jsme říkali, jak se bude jmenovat, prostě a tak DF a tak téčko zní dobře, no. Ne, a potom jsme si říkali, že jsme mohli dát něco jako zajímavějšího, dali jsme právě Ivato, což je, myslím si, že japonská nějaká stupnice. Přišlo nám to zajímavý, protože ještě jsme se inspirovali třeba, já nevím, jestli znáš Pentatonix? Vůbec netuším. Tak ty se právě takhle jako taky pojmenovali, jako, že to mělo spojení něco s hudbou, to je taky super skupina, doporučuju. Ty zase jako nespívají vůbec, ale jedou úplně nesmyslné věci, dokážou zahrát na kytaru a jsou takový hodně, je to jiný, no, doporučuju to. No a takhle jsme se pojmenovali a začali jsme postupně dávat nějaký reelska, jak na TikTok, na Insta, taky na YouTube Shorts, je taky platforma taky zajímavá YouTube Shorts. No a tak teď to zatím docela jde, no. Zatím vydáváme 7 měsíců a chceme určitě ještě toho vydat víc, baví nás to. A míříme snad vysoko. Jako už teďkon jsme spokojení, jako teďkon, já nevím, kolik tam je views, ale jakože i když to není třeba tolik, jako na český poměr, jakože já nevím, nějakých těch jako vyloženě hvězd, jako když to tak řeknu, nebo hodně velkých interpretů, tak jako to nejsme, že jo, tak velký, ale strašně nás to baví a doufáme, že třeba jednoho dne to bude ještě jako lepší, no. No, funguje nám to, ještě přemýšlím, co ale dobrý je, že máš nějaký základ, že máš minimálně aspoň na tom Instagramu prošlapanou cestu trošku. Jo, to je super, no, že jsme se jako do toho... A že teď už se to dá jakoby využít. Jo, určitě, ta platforma mi pomáhá jako strašně, no, že když jsme tenkrát jako dělali ty videa, tak teďkon, že to má nějaký ten dosah, že se to už k nějaký skupině lidí dostane, protože teďko je těžký jako hodně začínat s tou hudbou, si myslím. I když na druhou stranu mi teďkom přijde jako super čas s něčím začít, jako s jakoukoliv tvorbou. Jsou to podcasty právě, nebo jakákoliv influencering. Protože na tom TikToku mi přijde, že tam jako ty čísla jde získat docela dost dobře, když tam udělá člověk nějaký trend nebo něco kreativního napadne. No, jednoduše, ale jako máš čísla, ale podle mě těch videí musíš dělat fakt jako hodně, aby se ti lidi aspoň dostali trošku do podvědomí. Tak ono je i něco jiného, když máš jako velký číslo na TikToku, když tam máš třeba 0,5 mega jakože těch followerů a když máš na YouTube, že jo, no. Na YouTube prostě ta komunita je daleko věrnější, no, než třeba na tom TikToku, tam je to prostě takový, že si k tobě lidi neudělají takový vztah, víš co, no. Určitě naprosto souhlasím, já to beru tak, že jako ten TikTok a Instagram, to je prostě jako dobrá reklama, aby sem bezplatně, když je člověk šikovnej, se to dostalo, aspoň pomalu začal se to dostávat do podvědomí lidí a třeba časem jako někdo právě, když už po pátý mě uvidí, pátý den, jako nějaký TikTok, že jako hele, to je docela zajímavý týpek, hele, tak já se ho možná najdu na YouTube. Jo, ale to mi právě přijde super, jakože na tom TikToku, že tykon v té době, že je taková doba, jako mediální doba, když tak řeknu, tak prostě můžeš se hezky takhle promovat a můžeš jako jít mezi ty lidi, aby tě takhle viděli, protože když to vezmeš, já nevím, pár jako let zpátky, kdy ty soušly tak velký nebyly, skoro vůbec. A když jsi chtěl, že jo, třeba být muzikant a nějak se jako prorazit, tak si musel jako dělat strašně jako moc koncertů a potom, když jsi měl štěstí, tak jsi ti vybral nějaký jako ta nahrávací společnost, že jo? A ta nahrávací společnost se potom, když si tě vybrala, tak tě potom pušovala všude jako do rádií a takhle jako všude možně a většinou to vyšlo, protože tě pušovala, že jo, do těch rádií. A už jako za tebou někdo velký stál a teďkon, když to jako porovnáš, tak ty independent artist, tenkrát jako když si jich nevšimla ta nahrávací společnost, tak moc šanci jako neměli. Že pořád museli hrát jako v těch, já nevím, barech a takhle, což je super, ale potom podle mě uživit se tou hudbou tenkrát bylo jako těžší se dostat jako na takový to výsluní, jestli to dává smysl, jako to říkám. Jakože, naprosto tomu rozumím, tak třeba krásně je to ukázaný v tom filmu o Queenech, že jo? No, tam prostě jaký jeli v baru, hráli a přesně, pak si někdo všimnul. Že byli dobrý, no. Což teďko jako, když jsi dobrý, tak si prostě máš větší šanci, že si ti kdokoliv všimne, když to prostě dáš na ty sociální média, když si tam prostě někde hodíš nějaký video, tak hele, ten je fakt dobrý a už si tě máš podle mě větší šanci živit, než třeba tenkrát. Takže v tom se mi tahle doba líbí, že prostě mají podle mě všichni mají jako větší šanci se nějak prosadit, než to třeba bylo, no. Prostě tenkrát, když za tebou nikdo nestál, tak si nehrál v tom rádiu a takhle, no. Takže to jasně, jako bylo těžký, no. Ale jako to taky zajímavá doba, bylo to o něčem jiným. Zase tenkrát podle mě ty umělci potom měli třeba větší peníze, protože se tenkrát prodávaly desky, že jo, CDčka a takové ty věci. A potom ty příjmy měly daleko větší než teď z těch streamovacích platform, který občas si myslím, že když mají třeba nějaký ten monopol,
třeba z toho Spotify, což jako samozřejmě Apple Music a takhle, ale podle mě většina lidí má Spotify, tak prostě si už můžou dělat jako hodně, co chtějí, no, takže potom neplatí tolik třeba těm umělcům a zase je trošku škoda, že ty umělci sice jsou vidět, ale třeba se tím jako neuživí tak dobře, no, prostě, ne, to je podle mě těžký se jako živit hudbou. A přemýšlím, no, kolik člověk musí mít vyloženě třeba monthly listeners na Spotify, aby se tím uživil. To je docela zajímavá otázka. Podle mě třeba tak 100 000. To vůbec netuším. Já jediný, co vím, že pokud já budu mít podcast na Spotify do budoucna, tak to nesybe vůbec nic. Myslíš? Nikde to rozebírali a jako oproti hudbě je to nic. Jo. Nějakým způsobem je to evidentně rozdělené. To ještě jako to je odrusný, no. Snad jako jediný, co mě zbývá, jako jít třeba časem na Hero Hero. Jo, to je dobrý nápad, no, tam mi přijde, že ten business model funguje strašně dobře u těch, na tom Hero Hero nebo Patreonu, že ty lidi potom to rádi za to zaplatí, když tam nějaký ten dobrý exkluzivní obsah, no. A já vím, že třeba se Spotify, myslím si, že kdo to měl nějakou smlouvu, ten podcaster, to byl takový ten velký Joe Rogan, myslím, že má smlouvu se Spotify, nebo s někým takovým a že jim jako sypali jako strašný peníze, no, ale to je potom o něčem jiném, no. A já tykom přemýšlím, jak ještě Spotify to má vymyšlen s těma podcastama, že nedávají třeba víc jako za jednou views, když je to jako delší, když to vyloženě podcast. Ale vůbec. To bys tady střílíme podle mě úplně naslepo, jako opravdu o tom nevím nic upřímně. Já jako tuším, kolik dávají třeba jakože za jedno přehrátí, protože tam nějak funguje na Spotify tak, že když si někdo pustí tvoji skladbu, takže po těch 30, když si ji má puštěnou 30 sekund, tak jako se to počítá jako ten jeden stream, tak by mě to docela zajímalo u těch podcastů, jestli tam jako funguje, jakože taky 30 sekund to mi přijde jako divný, že jo, to by bylo podle mě víc, nebo nevím, no. A tak by to, no to se koukneme potom třeba. Mě by to zajímá, no, přemýšlel jsem nad tím, tyjo. Se bavíme takhle o té hudbě, vždycky mě hrozně zajímalo, co vzniká dřív, jestli beat, anebo text. To je dobrá taky otázka, tyjo, záleží strašně, jako když mi třeba občas hraje nějaká melodie v hlavě, tak jsem schopnej dát tu melodii a i ty slova do toho, že už mě napadají, takže to tak nějak jako jde samo. Buď takže jako nějaká ta hlavní melodie, třeba akordy a ten hlas, u mě je to hodně, ale potom když třeba kompouzujeme nějak s Filipem, tak toho třeba napadne nějaký solo a uděláme s toho nějaký beat finální a pak se do toho snažíme něco naspívat, takže to je dost odlišný, no, zrovna jaká je kreativní nějaká můza, nebo záleží, jaký máš pohyb v hlavě, no, jak to tam funguje, ale fakt záleží. Přijde mi, že to může být obojí, když tě třeba napadne nějaký dobrý refrém, třeba nějaký dobrý slova, tak potom už to tak nějak jde samo, nějak si to zaspíváš a když to nějak zaspíváš tu melodii, tak už z toho rovnou děláš akordy, máš tam nějaký bassline, nějaký drumy a tak, no. Takže fakt jako záleží, no. Písnička od písničky. To umělecký dílo jako takový, člověk na sebe musí trošku jako přijít, kdy mu chodí nápady a tak. Máš se trošku zmáknutýho, kde třeba si řekneš, hele, vždycky v 10 dopoledne, když jdu na záchod, tak mi chodí nápady, takže to je to dobrý. Tyjo, třeba jako vůbec, no. Mně přijde, že já to mám fakt jak kdy. A zase mi přijde, že když se do toho člověk hodně tlačí, tak už ho to spíš štve, než že by ho to jako bavilo a potom ty nápady chodí spíš hůř. Ale zase na druhou stranu, když to člověk bude takhle brát pořád a bude dělat jenom jakoby, co ho baví na té hudbě podle mě, tak zase se nedokope a jako nedodělá prostě tu myšlenku, víš. Takže to je těžký trošku. Ale přemýšlím jako můzu vysloveně, že bych jako měl nějakou oázu, tam bych si sednul a tam by mě napadly nápady, to asi taky ne. Prostě chodí to úplně random. Chodí to random, no, ale občas jako, když mám jako nějaký prostě malinký nápad, tak se to snažím prostě rozvést a trošku a potom, když už vidím, že to zní spíš hůř než líp, třeba když to děláš nevím, ve 3 nebo ve 2 ráno a úplně to posloucháš a už je to horší než lepší, tak je lepší to vypnout, jít spát, dát si pauzu. Podle mě člověk by se asi neměl tlačit do toho kreativního procesu, ale potom by se měl tlačit do takového toho finalizování té věci, toho prostě... Kdy už je to o té práci spíš, jo, než už o té manuální, kde to prostě musí, jo, přesně, nějak to musí zmixovat, takže ono mi přijde, že obecně hodně asi interpretů, ono taky záleží, jestli se to ten interpret jenom nahrává ten hlas, nebo jestli to potom třeba sám jako ještě mixuje, masteruje, ale podle mě, třeba pro mě, ještě, když jako to naspívám, tak to mě strašně baví, když je tam ta myšlenka, víš co, ten kreativní, jako ten začátek a potom najednou to musím dodělat a já úplně, že ježišmarja, tam musím jako dát nějaký sidechain, musím tam házet nějaký EQ, kompresory a potom jako už jako to posloucháš několikrát za sebou a když potom třeba nemáš tak rychlou tu workflow, tak prostě pořád to jako jedeš, potřebuješ tam něco udělat a najednou už ani nevíš, jestli ta písnička tě baví, protože to děláš pořád jako dokola, no. Takže to je taky jako důležitý, aby se hned neohrála už jenom při té tvorbě té písničky, aby
aby se neohrála jako taková, no, takže to je prostě těžký, no. Člověk si musí dát občas pauzu, jako hlavně u té hudby si myslím. No, to je jako... No já s těma podcastama mám, řekl bych, taky 2 odměny. Já začínám tohle je pro mě vlastně odměna, tady kecat. Pak přichází otročina ten střih, a potom přijde ta druhá odměna a to jenom, když se to povede, když potom už jenom koukáš, když už je to vydaný a jestli se tomu daří nebo ne. Jo. A potom je zase hezký, když to jako tak jde ven a potom jenom koukáš jako na ty views, jak se tomu daří, potom ti tam někdo napíše, že to je úplně na a no, záleží jako. Já jsem jako vždycky rád za jakýkoliv feedback, protože každý mi přijde, že tu hudbu vnímá trošku jinak, no. Že občas je jako... Já třeba moc nechápu lidi, co třeba odsuzují vyloženě třeba jeden žánr, nebo já chápu, jako, že se jim třeba nelíbí, ale nechápu, proč třeba jako píšou, že je úplně jako na nic, nebo že to je o ničem, víš co, i když jako to třeba není jenom pro ně, nebo chápeš, to je jako, kdyby si jako neměl rád nějaký jídlo a jako nutil se. To jíst, no. No, přesně. A ty lidi mi přijdou pořád takže... Mám rád fotbal, tak koukám na hokej. Jo, no, a prostě, že ty lidi se občas do toho jako nutí vysloveně prostě do nějakých jako, nebo nenutí, to jsem řekl úplně kravinu, ale že ty lidi, teď jsem se zacyklil. Prostě požírají obsah, který není pro ně. No, ale třeba ho nějak... Třeba ho nějak... No, to ani ne tak jako mířený, ale že prostě místo toho, aby řekli jako jo, tohle není pro mě, tak řeknu jako, že to je prostě na nic, že to jako není dobrý, víš co? Že prostě to jako tak jako odsoudí třeba, nevím, někdo má rád rap, tak řekne o metalu, že to je prostě přehlučený a že to není dobrý, i když prostě to jenom není třeba pro ně, nebo někdo má rád metal a nemá rád prostě rap a řekne, nebo že řeknou třeba český rap je špatný, přitom jako to hodíš do pytle prostě celý jeden žánr jako kreativních jako lidí docela a přijde mi to potom trošku smutný, no, že když jako lidi prostě odsoudí třeba celou jednu grupu lidí, jenom prostě jako takhle a řeknou, to je fakt jako na nic, když třeba slyšeli 2 písničky, víš co, tak to je trošku jako... Taky jsi třeba měl na začátku to, když ti třeba přišly nějaký první hejty, že jsi třeba z toho začátku špatný, a pak si to jako usmyslel, že hele, je to v pohodě, nebo už jsi byl s tím od začátku jako v cajku. Tak ono občas jako pořád mi přijde, že někdo vždycky umí jako něčím rozhodit občas, že člověk to musí vždycky brát s odstupem, nebo nějak říct, že ten člověk mohl mít, já nevím, třeba špatný den prostě, že, nebo že si nesmí si to prostě pustit k sobě, no, ale já občas i teď, když mi tam někdo něco napíše jako špatnýho, tak a je to vyloženě negativní, víš, že to ani není nějaká jako konstruktivní kritika, že prostě ti tam jako řeknou, že je to na nic, místo toho třeba jako tohle se mi tam nelíbí, tak jako to dokáže, no, občas jako pošramotit, ale zase už jsem trošku na to zvyklý, no, takže to prostě záleží, no, taky člověk od člověka, jak to vnímá, no, nesmí pořád zase člověk jako být na těch sociálních jako médiích, no. Ono to k tomu hrozně svádí. Ale strašně, tam tak jako teďko... Bejt jako trávit hodně času. Kolik třeba trávíš, si myslíš, že na TikToku nebo takhle na soušlech denně? Hele, já naštěstí jakoby TikTok jako takovej, ten mě nikdy jako nechytnul úplně. Teď jsem si založil jenom kvůli tomu, abych tam mohl tvořit. Takže na tom jsem se nezaseknul. Bohužel, nevyhnul jsem se tomu ale na Instagramu. Ty reelsy, že jak přišly? Bohužel, jo. Já přišel TikTok, tam to bylo myslím první, ty scrollovací nesmysly. A já jsem říkal, to si nebudu stahovat, já vidím, kolik tam lidi tráví času. Nechci. Jasně. No ale oni to potom přidali na ten Instagram. A pak jsem s tím jako bojoval, jeden čas jsem i neměl dokonce Instagram, ale pak jsem říkal, že to je taky blbě, jako zase na tu stranu. Zase potřebuješ nějak jako by tam trochu fungovat. Je to taková jako digitální občanka, když to tak blbě řeknu. Je to tak, no, že teď už jako to tě do toho skoro jako nutí, no, celkově jako prostě společnost, nebo to jako ne, jako zase jako blbý říct, jako nemusíš to mít, že jo, ale zase potom, když to nemáš, tak prostě máš mít takových jako možností, no, třeba. Takže jsem se spíš proti tomu trochu spouřil a říkám, dobře, tak já nebudu ale požiratel, ale budu člověk, který tam tvoří. Budu no, přesně, to je jako. A OK, trávím na tom hodně času, ale líp na tom trávím ten čas prostě. Je asi, že člověk jako neskroluje a tak, ale občas kámo se to jako taky stává, že člověk se třeba učí, já nevím, já jsem si ho učil prostě do školy na výšku něco. A najednou jako si řeknu, že se podívám na nějaký, nebo že si chci napsat nějaký poznámky a 10 sekund později jako takhle scrolluju na TikToku a potom si říkám úplně, že to tam jako kdy jsem tam najel prostě. A ty potom úplně zapomenu, co jsem na tom mobilu chtěl dělat třeba, no, takže to je jako, mají to dobře vymyšlený, no, možná až moc, tyjo. Ten TikTok. Bude to horší a horší. Bude to horší a horší, no, ten attention span, kámo. Dnes jsi byl třeba na Oppenheimerovi teďkon v kině, jak to má, ne, nebyl. To má prostě 3 hodiny ten film a najednou, já jsem to třeba občas měl,
že teď koukáš a už jako ty říkáš, jako něco je divně, jako že něco bys jako scrolloval, víš co? Což je strašný říct, jako že občas ten attention span je prostě menší a menší, no. Že to by se mi podle mě nestalo pár let zpátky, no. Jak je to doba rychlejší, tak... No určitě no, jako já když jsem četl, že asi průměrná doba sledování z těch rychlých videí, kdy lidi dokážou držet pozornosti asi 6 sekund. Jo. To je strašný. Možná bych klidně řekl i míň, kámo, že mu podle mě to rozhodnou podle mě třeba první 3 sekundy toho, prostě jestli ten člověk to video dokouká dokonce, jestli toho zaujíme nebo ne a potom jde dál. A prostě má tam toho obsahu nekonečno, víš co, to je jako crazy. No. Právě, anebo třeba teď kolikrát jakoby vidím, se snažím učit skládat ty reelska tak, aby to bylo pro lidi zajímavé, aby ten watch time byl co nejdelší, že jo? Yes. A vidím teď, udělal jsem reelsko, kde vlastně ten příběh začínal a končil, kdyby jako v první a 4. sekundě, ale bylo tam, ale dohromady měl 18 sekund. Takže tam byla otázka, kolik něco stálo peněz a já jsem hned druhý řekl, kolik to stálo. A v tu chvíli lidi odchází. Jo, konec příběhu vyřešeno. A jsem říkal, OK, tak takhle ne, takže já musím uvést to, pak to musím nějak zaplést a napnout a říct jim tu informaci až na konci, aby na ní čekali a potom teprve to bude dobrý, jo. Yes. Je to jako těžký, no, jako nějak tu pozornost upoutat, no, jako lidí. Třeba i s hudbou občas, že prostě, když tam něco chceš nahodit, aby to jako dokoukali do konce, no. Je to těžký prostě, no. Těžká doba, rychlá doba. Možná až moc občas. Já jsem dokonce někdy čet, že pokud chceš mít úspěšný video nebo cokoliv, něco takového, aby si upoutal pozornost, musí to pochopit 10letý dítě. Pokud to pochopí 10letý dítě to je zajímavý, no. A nedávat tam žádný speciální slova, jako nevím, proč mě to napadnul, expresionismus třeba, jako, jo, ani sám, teda já sám nevím ani, co to je upřímně teď, no, prostě mi to tam skočilo nějak ze školy, jo. No. Jo. A prostě dělat to, co nejjednodušší, no. Je to smutný, ale bohužel. Je to těžký, no. Mně přijde, že když byl třeba jako v píku YouTube, tak to bylo taky něco. Tak mně přijde, že jako YouTube zase díky bohu asi někdy z toho píku nespadnul, no. Ale koukáš třeba na YouTube pořád? Jo. Asi, že jo. Doma už v podstatě já nemám normální televizi, já už koukám na YouTube. Když koukáš na nějaký oblíbený YouTube, tak pořád ti to jako dokáže udržet, takže to je taky super, no. Že YouTube je skvělá platforma, mi přijde. Já jsem se bál, aby to třeba jako nezaniklo, ale zase je dobrý. Díky, že ne. Ale přijde mi, co mi přijde zajímavý taky. Když mluvíme ještě o těch jako hudbě a tak, že když se jako tenkrát, když se dělají třeba ty music videa, tak to vždycky mělo podle mě strašnou raketu views, prostě takový ty miliardy nebo miliony a že to vždycky jako když člověk to poslouchal, tak se podíval i na music video. Nebo měl jsi to taky takhle třeba pár let zpátky, že když někdo vydal prostě nějaký videoklip, že se na něj podíval, nebo ne, spíš? Asi nevím, asi ne. Mně tak jako přijde, jako že... u ničeho, jo? Já nevím, třeba pásem, Despacito. No. Jo, už to jako, když o tom začali lidi mluvit, hele, je to nejposlouchanější song na světě, asi bych se na to měl podívat. Na ten videoklip, yes. No, to asi jako jo. Mně právě přijde, že teď už to trošku jako upadá celkově ty čísla těch videoklipů jako na YouTube, že ty lidi na to koukají míň a míň, jakože prostě ten attention span je menší a už si to spíš prostě pustí jenom na Spotify, no, nebo někde na streamovací platformě. Přijde mi to tak, že když se podíváš na ty views i těch velkých interpretů, tak ty videoklipy nemají takový views, jako to bývávalo. Je to dost možný, když si vemu sebe, já v podstatě jedu taky Spotify. No, jenom. Yes. Protože kdy já poslouchám muziku, když jsem v autě, takže Spotify, když to nenajdu teda takhle, ono je všechno na Spotify, ale já se neplatím, takže když si chci prostě pustit nějakou danou písničku, na kterou mám chuť, tak si ji na tom YouTube najdu. Ale jenom kvůli tomu, že si neplatím Spotify. Kdybych si ho platil, tak určitě na YouTube najdu. No, asi tak, no, jakože potom to Spotify... Teď jsem si přesně krknul, kámo. Já jsem zvědavý, jestli tam bude slyšet potom takový ty ukrky občas. Je to docela citlivý, no. Ono je právě i slyšet, když poklepeš jako tady na ten držák, tak to je slyšet jako hodně. No tak to já půjdu do toho dál radši, tak snad jsem to na to moc neklepal. Počkej, teď jsem úplně ztratil nič. Řešili jsme ty sociální sítě. Yes, ty sociální sítě. Ty videoklipy, no. Mně přijde, že předtím jsem sledoval úplně všechno na YouTube. Jakože jakýkoliv videoklip, nebo prostě, že mě to zajímalo a vždycky jsem si tu songu pustil na YouTube. A teď už je to pořád jenom Spotify. Jako taky, když jako slyším, že někdo vydá fakt dobrý videoklip, tak se na něj podívám, ale předtím jsem slyšel automaticky každý videoklip, že mě to strašně bavilo a všechno. Tak jako jsem zvědavý, jako, jak to mají třeba ostatní lidi. No. Já když jsem se třeba ptal lidí, tak taky říkali právě to samé, to co jako já. Tak třeba do komentáře můžu napsat lidi, jak, jestli sledují pořád ještě videoklipy, nebo jestli třeba mí. No. To je podle mě docela zajímavý ten. No. Super, ale probrali jsme sociální sítě, probrali jsme hudbu.
Já mám tady poslední takovou zajímavou věc. Ty hraješ šachy. Hraju šachy, pořád. Jsem za to strašně jako vděčný, za ten koníček. Já jsem začal třeba od 6 let podle mě hrát už nějak. Mě k tomu dovedl táta, ještě z brácha hrál taky, ale ten tohoto tolik jako nechytlo. A já jsem začal právě od 6 let a ta komunita mě strašně jako bavila, že tam ty lidi byli super absolutně. A objížděl jsem veškerý jako možný turnaje, jakože jsem byl třeba na různých republikách, jako mistrovstvích právě taky, anebo mistrovství Evropské unie jsem třeba taky jezdil, taky úplně random věc. A docela se mi dařilo právě, no, že jsem v Plzeňském kraji jsem ještě s kámošem právě, co jsem chodil na Gimpl, takže jsme se jako tak přetahovali, že vždycky on byl první a já druhý, nebo já první a on druhý, že to bylo takový hodně, se to přelívalo a strašně mě to bavilo. Šachy, skvělý koníček, doporučuju všem, kdo se koukají, šachy, jakože je to občas těžký si nad tím sednout, protože když třeba hraješ partii nějakou delší, tak to může být třeba 5 hodin jako v pohodě a že se jako soustředíš. Ale ono k tomu člověkovi, co to dělá už delší dobu, tomu to ani nepřijde, protože tam se to jako pořád ti to baví. A když to řeknu, takže ta partie je skoro takový jako příběh, že prostě hraješ a můžeš to různě ovlivňovat. A ty ovlivňovat, kámo, tak to je plzeňština podle mě třeba jako neuvěřitelná. Ovlivňovat. No. A co pak depa, jak pa? No prostě těma tahama prostě různě to jako, to rozvíjíš ten příběh a potom třeba po těch 5 hodinách prohraješ a máš zkažený celý den, no to se taky může stát. ale prostě je to super hobby. Zahraju třeba jako rychlý šachy, to může být jako partie 10 minut a pak jsou třeba rapidy, to je na 40 třeba minut. Vy tam máte nějaký časovač, ne? Jak můžeš dlouho přemýšlet, tam ty hodiny právě, no. A takový ten jako normální, právě takový to nejhranější tempo, tak to si myslím, že na těch turnajích, tak to je hoďka a půl a máš 30 sekund na tah ještě, že si jako odklikneš ty hodiny a ještě si ti přičte 30 sekund. A hraješ takhle a máš v základu 1,5 hodiny, můžeš přemýšlet a koukat do šachovnice. No. A právě já jsem s tím jako hodně dlouho mi to vydrželo. Jsem jako hodně trénoval předtím, teď už jako míň, protože jak jsem třeba byl potom na tom Gimplu, nebo teďko na vejšce, tak už se člověk tomu, nebo potom ještě jsem to měl s tou hudbou. Takže to se mi trošku krylo a v těch šachách mi to přišlo občas takový těžký, že já jsem byl jako na nějaký jako úrovni už docela dobrý. A jen kolem 2000 elo 200 se pohybuju. A potom, když jsem chtěl být lepší, tak by do toho muselo jako strašně času dát a hodně prostě, já nevím, několik hodin denně třeba, nebo prostě obden prostě pořád u toho sedět, což mě bavilo třeba hrát, jako prostě partie, ale když jsem jako musel jako trénovat hodně dlouho, tak už mě to potom tolik jako nechytlo a na to, abych se zlepšil, tak se bych musel právě ještě jako do toho dávat daleko víc a víc. Což mi už potom nepřišlo tolik jako perspektivní do té jako budoucnosti, nebo prostě říkal jsem si, že můžu být fakt dobrý v šachách a bude to fajn, potom když máš nějakou tu normu, tak třeba máš potom nějaký turnaje zdarma, nebo jako a můžeš prostě hrát daleko víc šachů ještě potom a za menší třeba prostě je to fajn, ale nechceš dávat do téhletý věci tolik času, když to chceš, já nevím, potřebuješ vydělávat peníze. No právě třeba. Ono si tím taky jako dá vydělat, ale daleko jako míň. Není to tak jako dobře prostě placený, ale tam prostě záleží, jak tohoto člověka baví. Mě to třeba prostě nebavilo do takové míry, že bych musel vyloženě dělat hlavně to a právě jsem se hodně chytnul spíš v té hudbě, že tam mi to přijde, že člověk může vydávat ty songy a může produkovat a může to prostě všelijak jako vymýšlet, že to je takový kreativnější a může to prostě nějak jako v delším horizontu být perspektivnější možná nějak, no, nebo zábavnější, no, pro mě určitě. Ale jinak jako šachy jsou super právě. Tam mi přijde, že pozornost si člověk natrénuje a že takový logický myšlení, je to skvělý. Doporučuju, když člověk neví co. Jak probíhá takový trénink v šachách? To může probíhat různě, ono záleží, na co se zaměříš, ale je důležité třeba umět zahájení, to znamená, že já nevím, sicilskou třeba, já nevím, anglickou, bude strašně moc zahájení skotskou, a to se naučíš několik variant, já nevím, třeba může to být 15, možná i 20 tahů, jako toho začátku, potom se určitě se jako odbočuje, třeba jeden to nezná, nebo jeden chce schválně uhnout, aby to ten druhej neznal, právě jakože nějak ho překvapit. A třeba takže nemůžeš trénovat sám, vždycky musíš s někým. Ne, můžeš právě trénovat sám, prostě třeba jdeš podle knížky nebo online, to už jsou teď jako super programy, že tam si to jako nataháš a to zahájení třeba někde je v nějaký databázi, nebo když si staneš nějaký to, nebo v knížkách, to je úplně to nejstarší. Takhle, že si do nějaký pozice rozestavíš ty šachy, do nějaký situace daný. To úplně ne, ono máš třeba partie, co se hrály a ty si ji přehráváš a tam prostě to je varianta prostě těch nejlepších, já nevím, třeba 10 tahů plus minus, jako ne vyloženě nejlepších, ono těch jako zahájení je víc.
ale potom jako záleží taky, jaký jsi typ hráče, takže potom podle toho si vybereš to zahájení a potom, když to hraješ, tak potom třeba jsi 10 tahů ve hře a už prostě to máš nějak rozehraný a potom si jako tušíš, jestli se ti ta pozice líbí nebo ne. A právě ty si vybíráš to zahájení na základě toho, jaký jsi třeba typ hráče, jestli chceš prostě útočnou pozici, nebo jestli chceš prostě zavřenou, hlavně třeba strategickou nějakou. A od toho se odvíjí, jaký zahájení si třeba právě vybereš. Tak to je jakoby jeden z těch typů, jak můžeš trénovat ty šachy, že se hodně to zahájení, že ho prostě to je vyloženě na paměť, že si musíš prostě zapamatovat prvních několik tahů a těch možností je fakt hodně. Fakt jako je to potom já jsem měl problém jako si pamatovat takhle hodně tahů dopředu. A potom máš třeba diagramy. To jsou potom takový typový pozice, to už je fakt třeba rozehraná pozice, já nevím, 25 tahů dopředu a ty tam hledáš nějakou kombinaci a řeknu ti to třeba vyhraj je tam mat ve 3 tazích a ty musíš najít ten tah a tím si vlastně procvičuješ to nalézání tady těch jako různých motivů v těch reálných pozicích, co máš při partii. Takže potom, když to natrénuješ takhle dopředu, ty typové pozice, tak když budeš hrát, tak najednou řekneš, aha, tohle už jsem někde viděl a zahraješ to tam přesně, jak jsi viděl v tom diagramu. No a potom jsou třeba koncovky, no to už je zase, když tam je pár figurek na šachovnici a ty se učíš, jak to dohrát nebo jak prostě tu pozici vyhrát, že kdybys mi třeba postavil nějakou pozici jako koncovou, tak já ti třeba řeknu, jestli to je vyhraný nebo prohraný, anebo že třeba nevím, to se taky může úplně v pohodě stát, jako, nerozumím jako zase všemu úplně do detailů, občas jsou ty pozice sporný a těžko se dopočítávají, no, takže tak, no. Šachy jsou, ale no. Jaký máš momentálně teď teda cíle? Teď studuješ vejšku? Yes, tu bych chtěl úspěšně dostudovat, jsem ve druháku, takže to mě baví, to je super, na VŠSN. Fakulta informatiky, statistiky. A no, to bych chtěl určitě jako dostudovat a nějak tu hudbu hlavně, no, teďkon rozvíjet s kámošem, nějak ještě víc hudby vydávat, nás to právě baví, tak je to super, že to můžeme prostě dělat, co nás baví a zároveň prostě z toho máme nějaký fajn feedback, takže to je super, no. Chtěl bych třeba mít nějaký potom, udělat ten koncert, to si myslím, že takový nejbližší nějaký milestone, udělat potom nějaký koncert společný s kámošem. Už vám z toho chodí nějaký peníze? Ale nějaký jako, malý přivídělek? Jo, ale je to fakt jako málo, jako z toho Spotify ještě nejsme jako velký moc, no. Je to... Takže zatím chodí peníze jenom ze Spotify? No, jakoby jo. Jako mě myslíš? Nebo... No, obecně vám, jako... Jo, no, de facto jo, no. Potom já mám nějaký občas spolupráce na tom Insta, no, nebo tak. Nebo ještě právě v tom PR-ku občas pomáhám. Já jsem koukal třeba pro Axe, že jo, tam byla jo, reklama. yes, to bylo super, no, to se povedlo, to jsem měl ještě vlastně s bráchou. A taky do spolupráce jsou vyloženě placený, nebo to třeba dostaneš nějaký produkt za to? Jak kdy, no, jak záleží, je to na domluvě, no, jak to feeluješ, záleží, co tam všechno máš člověk jako udělat, nebo co od tebe ta firma očekává. Jestli tam, ono je za mě nejlepší, když ta firma dá tomu jakoby influencerovi volnější ruku, protože ten asi nejvíc ví, jak to svýmu publiku předat. A záleží, jestli to je Instastory, nebo jestli je to Reelsko a záleží, jaký je to produkt, takže to se potom strašně odvíjí, no. Já teda musím říct, že normálně většinou jako ty reklamy od těch influencerů, drtivá většina stojí za prd. Jo, je to taky jako, že představí třeba produkt nebo něco, fakt je to taky moc vokatý. A třeba od tvýho bráchy jsem něco málo jako viděl a vlastně to bylo tak jako dost kreativní. Jo, ten se s tím umí super vyhrát. On právě hodně se zabývá tím střihem a hodně tím žije a střihá si třeba ty videa sám, jakože nemá žádného střihače, že vždycky jako do toho dá jakoby tu přidanou hodnotu toho svýho, že když už to točí, tak prostě chce to nějak sestřihat a udělat to podle sebe, takže v tom střihu je vyžitej, takže ví, jak to udělat, no. Že občas hodně influencerů třeba neví ani tolik, jak třeba s tím foťákem, nebo jak to sestřihat, že záleží, na čem mají postavený ten content, no. Když třeba jen točí s telefonem, tak prostě umí jakoby míň věcí, když to tak řeknu, nebo umí si s tím míň vyhrát, no, ale zase záleží potom, jak je ten člověk kreativní celkově, no. Chtěl bych se tě zeptat, jak hodnotíš studio a jak hodnotíš mě jako moderátora? Jo, líbí se mi to mega moc, myslím si, že to má potenciál a doufám, že budeš mít jako super hosty další, no. Super. Ale líbí se mi to, má tady vibe, tady ta soška, nevím o ty podkatě, ale tu sošku už mám, no ta bude hodně stará, to bude tak třeba 15 let. To ještě, když jsme bydleli v bytě na Sadech, tak tam jsme to měli jako výzdobu a vytáhnul jsem to nějak ze sklepa.
když jsem tady skládal to studio, říkám, chce to nějaký serepetičky, takový ty věci, které už jako v dnešní době vyhazuješ, jo, protože jo, dřív jako všichni všechno schovávali. Jo, ale mě tak... A dneska to máme, myslím, přesně naopak, jo, že vyhazujeme prostě všechno, co jde, protože máme toho kýbl. Je to tak, no, ono záleží, no. A tak jsem právě jako šel vedle rozkladu a říkám, hele, socha by byla dobrá, asi ji nasvítím. Nevím proč, ale přijde mi to dobrý. Jo, je to cool, líbí se mi to. Je to tady fajn studio, jako cením, líbí se mi to tady moc. Děkuju za pozvání taky. Jo, jsem moc rád, že jsi ke mně dorazil. Napadá tě teďko někdo, koho bys mi se mohl doporučit? Přes tebe? Z tvých kontaktů? Z mých kontaktů přeze mě? Z Plzně možná, nebo... Z Plzně, ideálně z Plzně. Ideálně z Když Plzně. to chci zacílit na Plzeňskou. Člověk, já se zamyslím a možná ti napíšu ještě někoho. Přemýšlím, já si jako projedu ten Instagram, ty svý jako follow s kamarády a všechny, takže a když mě napadne někdo zajímavý, což si myslím, že určitě jenom teďko jako z fleku asi hned nevím, ale dám ti vědět. Super. Tak já moc děkuju mým divákům, že koukali a doufám, že se vám ten podcast líbil. Nezapomeňte samozřejmě odebírat. Je to taky blbý říkat. Like, ne, přijde mi to vždycky taky blbý to říct, tak, jako jo, ale to je úplně normální. Pokud to neřeknu, tak on to nikdo prostě na to neklikne. No podle mě občas, když to řekneš, tak na to občas, když to tam člověk jako dá, tak na nás. Asi tak, no. Každopádně, kdyby se někomu líbilo i moje moderování, tak neváhejte napsat a domluvíme se na nějakou akci, budu moc rád. Koneckonců je to můj sen se stát časem moderátorem. Ty chci vyloženě moderovat, tak chci vyloženě moderovat cool. A proto to tady mám. A tohle je vlastně můj trénink. Yes, to je cool. Cením. Tak jo, mějte se hezky. Čau. Čus.